Stále expozice Městského muzea Mariánské lázně vycházejí z vlastní sbírkotvorné činnosti muzea a návštěvníkům mají rozhodně co nabídnout. Pro město Mariánské lázně jsou typičtí slavní návštěvníci a my se nacházíme v jedné z těchto expozic, která je věnovaná tomu nejslavnějšímu, největšímu návštěvníkovi našich lázní, Edvardu VII., anglickému králi. A vidíme tady vlastně všechny věci, které připomínají jeho pobyty v Mariánských lázní. Fotografie na stěnách připomínají zlatou dobu Mariánských lázní a návštěvy Edvarda VII. od roku 1897 do poslední návštěvy v roce 1909. Celkem tady byl devětkrát a zanechal tady po sobě velké dílo mnoho památek. Vidíme například otevření golfového hřiště v roce 1905, kde byl anglický král osobně účasten a převzal patronát nad golfovým hřištěm. A v současné době je vlastně to jedno z mála kontinentálních golfových hřišť, které má přívlastek Royal královské i díky tady této návštěvě Edvarda VII. Unikátem expozice jsou originální klubová křesla a nábytek, ostatní dobový interiér je deponovaný na zámku Kynžvard kromě Edvarda VII. Mariánské lázně navštívili také mnohé jiné slavné osobnosti, například Franz Kafka, Antonín Dvořák, Alfred Nobel, nositel Nobelovy ceny Albert Schweitzer, případně jiné další osobnosti. A my tady vlastně si všechny připomínáme takovou naší malou galerii a síní slávy, včetně takové trošku provokativní rekonstrukce setkání monarchů. Městské muzeum sídlí v nejstarším dochovaném a nepřestavěném domě v Mariánských lázních z roku 1818, kde naposledy pobýval Johann Wolfgang von Goethe během posledního lázeňského pobytu. A celé tady ty zdi jsou tak trošku protknuty jeho pobytem, protože bývalá majitelka, jak si byla Dolčová, tak její potom potomci až po poslední majitelku Julii Schildbachovou vlastně si připomínali, Návštěvy tohoto významného německého návštěvníka. Dům se původně jmenoval Zlatý Hrozen, ale právě na připomínku návštěv Johana Wolfganga von Geta se přejmenoval na Getehaus A obě majitelky vlastně si připomínaly ty návštěvy i tím, že uchovávali všechny památky na pobyty básníka, včetně dobového nábytku. Takže celá ta expozice toho prvního patra je věnovaná samotnému Gétovi a jeho pobytu v Mariánských lázních. Návštěvníci mají možnost vidět modely zobrazující geologický průřez pod kolonádou u Ferdinandova pramene, kde vyvírají léčivé prameny. Tady ty modely jsou z původního muzea, které bylo právě v jednom tady z těch křídel Ferdinandova pramene, kde bylo muzeum z řídelního ústavu Tepelského kláštera. Takže jsou to modely z roku 1930 zhruba. Tady třeba je vidět, právě unikátnost Ferdinandova pramene, kde v jednom místě se zachytily zachytili prameny s různou koncentrací. Vlastně tady dole je vysoce koncentrovaná voda a tady nahoře je trošku zředěná právě tady těmi náplavami a jsou to nejvíc koncentrované minerálky v Mariánkách a tady hned kousek vlastně o 30-50 metrů vedle je Excelsior, který je na druhou stranu nejméně mineralizovaný a tady na tom modelu je právě unikátnost té geologie mariánsko lázenské Expozice o využívání nerostných surovin a těžby cínu ve Slavkovském lese představuje zároveň i unikátní výrobky brusíren, například z hadce. Unikátnost minerálních vod z Mariánských lázní je právě daná pestrosti toho geologického podloží, které tady v okolí máme a tady ta expozice právě představuje jednak mineralogii, geologii v takovém trošku systematickém pojetí a pak vlastně vůbec, jak se ty věci a přírodniny využívali při běžné lidské činnosti. Nejstarší dějiny města jsou spjaty s tepelským klášterem a muzejní expozice nabízejí různé originální předměty z této doby. Vidíme tady originál jímání minerálního pramene vyzvednutého z tepelského pramenu u Křepkovic, případně dutýkmen, který původně jímal zajčí pramen u lázní Kinžvartu. Je tady příbor opata Reitenbergera a další vlastně dobové dokumenty, které souvisí se začátky a s tím je, s tou nejstarší historií. V roce 1865 byly Mariánské lázně povýšeny na město, což dokazuje další zachovaný dokument. Tady, právě v této vitrince, můžeme vidět udělení městského znaku v roce 1866, který je dodnes platný. Letos uplynulo přesně 200 let od okamžiku, kdy se v roce 1816 začaly stáčet mariánsko-lázenské minerální vody. Tady ta mini expozice vlastně zase ukazuje návštěvníkovi vývoj vůbec stáčení minerálních vod a těch lahví až do současnosti, takže jak jsou tady jak kameninové, tak skleněné, tak nakonec i ty poslední známé pedlahve. Kromě stálých expozic jsou v muzeu i krátkodobé expozice v galerii GT. A kromě tady těch vnitřních expozic máme ještě takovou velkou venkovní expozici, ekologický park, který se vlastně nachází u směrem k lesnímu prameni za muzeem.